No, hodnotí se dobře, protože jsme vyhráli, jo, ale určitě první třetinu byly Švýcarky lepší. Měli jsme v hlavě to, že holky chtěli vyhrát, jo, tak to měli hodně v hlavě a snažili se nekazit, ale to bylo ještě horší. Nebruslili jsme, prostě Švýcarky nás přehrávali a bylo jenom zázrak, že jsme nedostali gól. Klára Peslarová to vzadu držela výborně. Tak její výkon byl supervej. Bylo to i včera, jako předváděla neskutečný zákroky a dneska jako opravdu nás hodně podržela. Že musíme hrát svůj hokej, no, že musíme bruslit. Snažili jsme se jim vysvětlit, že to je jenom hokej, že to je hra a že když prohrajeme, tak se tolik neděje, když odezdají dobrý výkon. No, tak trošku se to zlepšilo, nebo hodně se to zlepšilo, ale postupem času jsme zase se dostávali do zbytečného tlaku a bylo to zase jenom o tom, že jsme to měli v hlavě, vítězství za každou cenu. Tak uvidíme, jak na tom budeme, jestli to stihneme z hotelu rádi. Určitě se, když tak podíváme na záznam, když to nestihneme. Budeme mít trénink a pak budeme relaxovat. Tak já myslím, že celkově ten zápas byl hodně odbojovaný a první třetina se nám jako vůbec nepovedla. To jsme hráli, si myslím, dost špatně. Oni nás jakoby rychle napadali a získávali z toho hodně puků. No a pak ve druhé třetině jsme se zvedli, napadalo nám to tam, no, bylo to štěstí, ale myslím si, že jsme hodně makali celý zápas a byly to nervy teda od začátku až do konce. Tak ten první gol, ten byl z přesilovky, to, že mi to tam sami dala zpoza otočky u modrý čáry a já jsem vystřelila golfákem, nějak to tam padlo, no a pak jsem ujela. Takhle myslím si, že vůbec neřeším, kdo dal ty góly. Důležité, že jsme je dali nějak. Je možný, že se budeme kouknout. A vzhledem tomu, že si myslím, že každý je dost unavený po celém zápase, tak možná vynecháme a budeme sledovat online přenos. Tak určitě to je poučení. A mě vlastně celkově tady ty konce zápasu přijde hodně vo hlavě a my nevím, jestli je to tím, že nemáme ještě úplně nejzkušenější hráčky nebo jsme mladší tým v průměru, tak nevím, čím to je, jestli takhle jakoby zazmatkujeme ke konci a dostaneme ten gól, nebo vůbec nevím. Myslím si, že je to hodně v hlavě. Možná se budeme projít někam, myslím, že máme tam napsaný trénink, tak si lehce zatrénujeme, jinak určitě odpočívat. Tak já nevím, jestli pomstit, ale chceme určitě vyhrát a vyhráme, takže nevím, bude to si myslím, že určitě těžký zápas, jako každý tady nejsou jednoduchý zápasy, ale myslím si, že na ně máme a že bychom je měli porazit. Tak za začátku už Švýcarky na nás vletěly, moc nás nepouštěly, ale nějak potom jsme se chytli, trenéři nám něco řekli v kabině, aby jsme si to trošku v hlavě srovnali a začali jsme hrát ten náš hokej. Tak se nám potom podařilo dát dva rychlé góly a už to šlo. Už jsme hráli ten svůj český hokej. To všechno je u nás v hlavách. Potřebujeme si to my srovnat a když si to srovnáme, tak můžeme hrát to, co se nám říká. Tak díval jsem se jenom na pár sestřihů proti tomu Japonsku, jak hráli, jak dávali ty góly, jak si to tam dávali. Dneska před zápasem nám trenéři taky ukazovali různé ty akce, tak, ale nějak to nevnímám. Prostě každý zápas je jinačí a můžou vymyslet úplně něco jinačího. Určitě je nesmíme podcenit, tak trochu víme, jak ty Japonky hrajou, ale když budeme hrát to svoje, tak je přehrajeme.